Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa. No dneska uvidíte hru, která mi dostala do Unrealu. Chybí nám nějakých 7%, takže by to mělo být jednoduchý. Já doufám, že tady to video si užijete. Dejte like, odběr, použijte můj kof shopu a užijte si video. Tak, dostal jsem se do hry. Možná tady pana týpek, takže jdem zabít letu. Protože proč ne? Protože my potřebujeme procenta do Unrealu. A tady mám nějaký stojan, jo, s týmami fikama, to jsem ještě neviděl. Musí. Pokud se ptáte, kolik nám chybí procent do Unrealu, tak je to 7%, takže v podstatě ani tady tu hru nemusíme vyhrát. Ale určitě k tomu budu potřebovat tady tu minci se sifonem a ještě tu minci s tou mifickou brokovnicí, jak to možná nedám. Takže my rychle jdeme zabít bose a jdeme rychle pro druhého bose do Grimgateu, kde bude mega moc lidí. Ale to nějak zvládnem. Jinak, ještě takhle na začátek vás chci pozvat na stream, na dnešní stream, protože budeme hrát můj první cashka tady sezóny, který začíná od 7. Tady nám koukám padlo zlatý jarko, takže nice. Takže já jsem mega zvědavý, jak to dopadne, protože sola jsou docela zajímavý a víc mě baví dua. A docela se na to těším upřímně, protože dlouho jsem solo nehrál. Takže dneska stream na YouTube, taky na Twitchi. A pokud jste byli na streamech za poslední dobu, tak jste si asi všimli, že jsem hrál FNCS. A podařil se nám ze Skylerem kavalnout do semifinále v FNCS, kde jsou dva český týmy mimochodem. Bohužel Bubák tam není, protože Bubák FNCS nehrál. A já jsem teda měl za začátku rád s Bubákem, ale nakonec nemohl, takže jsem to hrál se Skylerem. A i tak se nám podařilo nějak kvalnout do semifinále, který začíná za 15 dní. Takže pokud jste stream prošvihli, tak se nebojte, bude z toho videjko, bude z toho takovej sestřih, kde vlastně uvidíte, jak jsme se přes druhý vík, protože já jsem první vík nehrál, jo, mimochodem, já jsem hrál jenom druhý týden toho FNCS. A hnedka ten druhý vík jsme se vlastně kvali do finále, díky kterým jsme se vlastně dostali do toho semifinále. Au, ještě jsem dostal docela dobrý bomby. Ale bose máme mrtvýho, SMGčko si beru, tady se dohýlu fizem, nechám si banány radši. Takže pozítří z toho bude video, taky sám chci omluvit za to, že jsem nevydával videa posledních 13 dní. Já jsem teda upřímně ani ten Fortnite nehrál posledních 13 dní, takže vůbec nevím, co máme za novinky, krom teda jedné novinky, který jsem si všiml včera, a to je, že nám přidal nějaký nový SMGčko nebo ARko, který dneska nebudu moc hrát. Dneska, pokud ho najdu, tak ho schválně nechám ležet na zemi, protože já jsem ho ještě nehrál a dost lidí říká, že to je spíš takový SMGčko než ARko. Myslím, že nám to je rovnou padlo, jo, tady to je ono. Tactical Assault Rifle. Má to náboj do SMGčka, což je docela zajímavý. Ale my si to necháme na zítřejší videjko, protože zítra, pokud dneska dáme Unreal, doufám, že vyhrajeme tady tu hru, tak si dáme challenge jenom s tady tím SMGčkem, což bude mega zajímavý. Doufám, že to je dobrá zbraň. Protože jestli to nebude dobrý, tak nevím, co budu dělat jenom s jednou zbraní v rankedech, kde budu mít Unreal. Takže mega moc doufám, že to je dobrá zbraň. A taky pokud se ptáte, jestli už nejsem duo s Bubákem, nebo jestli jsme vůbec byli duo. My jsme hráli, protože nás to. A už je tam spawnutý boss, jsou tam boxy a už je tam týpek fightí vlky. Jsme tady přesně včas. Můžeme tady potom šokujevnout ze zhora. Jo, už se spawnu, myslím boss. Nebo ne? Ještě se nespawnu. Ne, ještě vlci. Tak počkáme ještě na vlky, protože já mám pocit, že ty boxy se mu zničí, až se spawne boss. A nejsem si jistý. Mám pocit, že jestli bude spawnout ten boss, tak ty boxy se mu zničí, takže já mám tam skočím do toho boxu. Uděláme tady menší takovou skybaseu. Kreklej týpek. Nice, let's go. Au, docela štíplo, to už tady přesunem. Bo se asi do té doby zabít nestihnem, a to nevadí. Já se jenom takhle projdu, vezmu si fis, chlape, prosím, nestříhej mě. To healuju se rychle, ale musíme nejdřív zabít toho týpka. A nice, moc reportuje možná ke mně. A tak možná ne. Že boss se portuje k nám, to je perfektní. Umři, chlape. Nice. Bum, bum. Let's go. Koukám, že to byl Unreal a dokonce Unremos. Ale to nebyl on ten, co nás střílal za začátku, to byl někdo jiný. Tamten myslím, že měl nějaký červený skin, tady to byla fokuska. Neboj, dokonce, zlatou brokomici měl blázen. Dokonce už máme 3 killy, to se nám perfektně hodí. A co to je? Co to tady vidím na těch visual sound efektech? Jo, to je nějaká tady ta blbost. Boxed by gamer, GG chlape. Žádné utíkání tady s nějakou, nevím co to je. Airbending, já jsem to přežil správně, airbending. Já to nechápu, nevím. Já jsem ještě upřímně tady ty mifiky vůbec neviděl. To je, protože tady to je moje první ranked hra za posledních 13 dní. Já jsem hrál nějaká turné, hráli jsme to FNCS, jak jsem říkal. To byl mimochodem můj druhý turnaj tady sezóny, takže já jsem docela jako překvapený, že se nám vůbec podařilo kvalnout na můj druhý turnaj tady sezóny. První byl Duo Cash Cup, který jsme hráli s Bubákem a tam jsme taky skončili nějaký 130. Což taky není špatný, pokud jste Duo Cash Cup neviděli, tak z toho vyšlo i videjko, tak se můžete teď kouknout. Ale my už máme 4 killy, že nám 19 lidí, máme perfektní loot. Tady se nám kouknou i fighty týpci, takže bychom se tam mohli podívat jenom tak narychlo. Mrknout se jim. Nevzou backboardcům. I když asi killy už nepotřebujeme, že nám chybí jenom 7% do Unreal, takže každý kill, co už dáme teďka, tak je asi docela k ničemu. Ale když mám takový loot, tak nemám vůbec problém pushovat s takovým lootem. Oh, co to zase dělá tady ten týpek? On tam asi nějak letěl úplně. Tady koukám, že máme NPCčko.
Let's go. Další kill, sniper se scopem, tu si beru. To přesně potřebuju. A jdeme tady udělat menší skybaseu, protože musím. Nice, další kill. Budeme, ten týpe měl savenutou medaily, to bylo docela cool. Že měl také savenutou medaily mega dlouho. Jsem docela překvapený. A pojď. Bum. OK. Já jsem myslel, že budeme mít full. Tak to byly dvě rychlovky. Let's go. Tuto ani tady nepotřebujeme brát. Ale kouknu se samozřejmě, co ten týpe měl. Něco zajímavého. Fizz. Ten se nám refreshnul na stovkovej. Protože jsme ho zabili. A možná ho vezmu, hele. Místo 6 míček. Není špatný nápad. O, není špatný nápad, si myslím, ale počkej. Jak to, že mám dvě sniperky? Dej mi moje SMGčko. A koukám, že týpe měl to AR-ko nový. Ne, já ho nebudu testovat. Já musím si to nechat na zítra. Já jsem mega zvědavý, jak to AR-ko funguje. Bush je nikdo, dalším Bush je taky nikdo. Jdeme do zóny pomalu. Ale myslím si, že kdybychom teďka umřeli, tak už Unreal máme. Upřímně. Ale my to dáme ještě vyhrát a vypadá to, že dáme takových 12 killů, si myslím. Typuju. Pla. 116. Co to bylo za blázna? Co mi dal ještě za damage? To se zbláznil, ne? Ještě. On normálně do mě skočil, když měl málo HP. Robo, víc close než jsem chtěl, ale kill máme. A dokonce máme další minci. Let's go s damagem dokonce, takže máme AR-ko. Nice, máme 3 mince. Jsem ani nevěděl, že tady ten týpek má minci. A dobrý, AR-ko si vezmu. A teď máme ještě větší damage, ještě na naší broku minci mi fickou, let's go. Máme 9 killů. Typoval jsem, že dáme 12, ale mám pocit, že žilo 10 lidí a ty dva jsem zabil já. Takže možná to ještě bude víc. Tady pro jistotu kouknu do buše, jestli tam nikdo není. Nikdo tam není, bum. Tady taky nikdo není. Musel jsem to testnout, ale. Tak, kde se borci? A vidím efekty. Tam někde se nám fajtí, typu, že to bude v bunkru. To je bunkru? Je to bunkru. Už tam běžím, chlapi. Pošlu tam auto. Já jsem viděl, že se zničilo ta stěna. A ono se normálně refleshla. Zajímavý. Koko, se nevím, jestli je dole nebo nahoře. Nahoře. Mám chuť tam prolítnout tím boxem. Nebudu vám hát. Já to udělám. Bum! Ty kokos, to byl close. On šel dolů? Šel dolů. Dobrý vědět. Protože já si to tady hezky boxnu, chlape. Všechny stěny si tady pro jistotu vezmu. Bum, bum. To je tady zničím, ať se můžu líp hejbat. Uf, OK, začínalo to být už docela napínavý, ale nevadí, máme další kill, zatím nám ještě nikdo neumřel, zabijem tady jenom já v tady tom lobíčku, to vypadá. A jdeme rychle nahoru, než nám to tam někdo vezme ten, a jdeme rychle nahoru, než nám to tady někdo zastaví. Jedeme dál, zónu máme kousek, týpka v autě tady máme, 122, nádhera, bojec má savenutý. Co to bylo? Já jsem ho zabil a on ještě žil? Normálně 2 sekundy, nebo nějaký delay. Nevadí, ale dobrý port do boxu a vam pump. Byl krásný kill. Letím! No to si já sandu. To byl až moc velký risk teda. Týr mi dal dobrý snipe. Docela to štípo, nebyl hád. Let's go. Týr mi byl docela dobrý sniper, ale dobrý fighter mocný. Ne, nebyl špatný týpek. Máme mega dobrý snipe. Ale nikoho tady snipe, nikoho tady fightil, mám takový pocit. V druhém baráku nebo něco takového. Mám pocit, že mám tady někdo kempí v baráku. A jdeme do auta a rychle jdeme do zóny. A viděl jsem správně shockwave přes okno. Viděl jsem správně. Let's go. Jdeme do zóny, zóna úplně na druhé straně mapy. Tak, kde kempíte, borci? Jeden podle mě bude tady v tomto baráku. Okay, tak tady ještě jeden box tady nahoře. Typu, že box, barák a poslední bude tady někde. Zakempený ještě. Tady podle mě na mém marku. A? Že by byl tady v tom boxu? Měl jsem pravdu, je tam. Projedu tím boxem? Neprojedu, co asi? Projedu jo. Kokos, to auto je dobrý. A počkej, já podkopuju, dám mu snipe. Jdu zpátky. Au, dostali jsme bombu. Dostali jsme další bombu, nemám žádný shieldy. A týpek nás zabil! To si děláš srandu! On má jeden kill, on má ten první kill, já jsem měl strašně málo shieldů. GG, chlape, no. Tak jsme dohrali. Ale myslím si, že nám to nevadí, protože Unreal bys měl mít tak či tak. Dobrý, máme Unreala. Mimochodem, koukám, že nás zabil Elite, takže týpek si to zasloužil. Já děkuji, že jste tady to video koukal, jak jsem. Nezapomeňte dát like, odběr, taky můžete použít můj kov v shopu. A my se uvidíme zase zítra. Já mimochodem, nezapomeňte dorazit na můj stream. Dneska streamem od 7 Cash Cup, takže doufám, že dorazíte.